Kde to je? Nikdo tam není. A řekni mi nějakou básničku. Pěkno. Koledy No tak řekni. jedou po kolečkách. Tak jsem si je chytl jsem si je, protože oni mi utekli a já se neumím celý golák. Tak jsem si je chytl jsem si je, tak jsem si je chytl, protože já jsem je honil celý golák. Tak jsem si je chytl, protože oni mě honili taky po celý golák. A tam ve voda plavala rybička. Ty umíš tak zpívat? Jo. A co ještě umíš? Už umím 2 písničky. 2 písničky umíš? Aha. A teď já už nezaspíval. A proč? Když sám. A řekni mě, když mamka říká, abys nelítal, proč lítáš? Protože já musím lítat po pití. A proč? Protože já mám žízeň. Chápeš to vůbec? Chápeš? Jindřichu, jak to mluvíš s tím taťkem? Chápeš to vůbec? Nebo ne? Chápeš? Řekni mi. Chápeš to nebo ne? Chápeš to? No, řekni mi. Já nevím, co ti mám říct. Chápeš to? Nebo to nechápeš? Jenom malinko to chápu. Tak dobře, jak myslíš? Ale co tady máš ty nálepky? To mám, abys byl hodnej. Víš? Ne, nemáš to tam nic. Ale máš, ale ty to tam nemáš. Ukáž. To nic není. Je? Hindua. Jindra, řekni. Hindua. A řekni teta Andrea. Teta Andrea. No, a řekni táta Libor. Tata Lebou. Děda Olda. Děda Olda. Děda Ruda. Děda Uda. Mamka Káťa. Ne. A jak je mamka? Katka. Aha, tak mamka Katka. Brácha Tomáš. Ne, to má sestra. Brácha Tomáš. Ne, to je brácha. No, Brácha, ne sestra. aha, to je brácha nezrsta, jo? Ne sestra. Aha, a Vojta je? Co je Vojta? Vojtíšek. To je sestřička? Ne, to je Vojta. Kučera, jo? Ne. A či pak je Vojta? No, mám syn. No. Vojta se jmenuje... Nemenuje se Skácel? Jo, jmenuje. Teda, jmenuje se Vojtíšek. Aha. A ty se jmenuješ jak? Jindříšek. Skácel? Ne, jenom Jindříšek. Ty nejsi Skácel? Ne, já jsem Jindříšek. Aha. Kde to je? Nikdo tam není.